V Don Leme, největší české streetwearové značce s globálními ambicemi, nás ženou hodnoty jako kvalita, originalita a pečlivost. Každý detail, od vzoru po barvu a steh, je pečlivě vybrán naším designerským týmem, čímž potvrzujeme, že malé detaily dělají velké rozdíly. Za každým naším produktem stojí nekonečná práce a inovace. Tvoříme produkty od základu a tím zajišťujeme, že každý kus je unikátní. Navštěvujeme osobně naše továrny, abychom dohlédli nejen na kvalitu a proces výroby, ale i na podmínky, ve kterých naše oblečení vyrábíme. Přidej se k Don Leme a staň se součástí příběhu, kde každý detail má svůj význam a každý kousek oblečení vypráví jedinečný příběh. Vyber si z naší kolekce a vykroč do světa v oblečení, které není jen móda, ale je i vyjádřením tvojí výjimečné osobnosti.